Dobrý den, vážení a milí přátelé, já to úplně zbožňuji, jak svítí sluníčko, takový to úžasný, jak je to tady prosvětlený, osvětlený, určitě ten foťáček to zkreslí, já to vidím jasnými barvami a mezi těmi krásnými čakrovými lapači snů leží nádherná měděnka, srdíčková, úžasná, drobunká kočička. Krásná princeznička, která utrpěla autoúraz, přišla do útulku, nemocná, vyřízená, sotva dýchala, opravdu chroptěla, krev vytekla z pusinky, my jsme ji stabilizovali a měla skutečně na hraně. Sezbírala ji mocorná slečna ze silnice a bylo to velký. Kočička, která pochází z Lounska, úžasná, krásná princezna. Drobunka, zatočený ocásek po úraze a my jsme přišli na to, že ona má starý zlomeniny, řešili jsme krevní bakterie, zvýšené ledvinové hodnoty. Ty se poté uklidnily časem a pak zase vlastně po nějaké době ty hodnoty stouply a teď už je to kočička, která je pravidelně kontrolována, je na ledvinové stravě, dostává podpůrné prostředky, máme všechno prokoumaný, vykoumaný. Nicméně postupně pomaličku chřadne a ona je velice mazlivá, aktivní a když ji člověk nehladí, ona chce, tak ona takhle těma patinkama je úžasná. Bydlí v pokoji Maxíčka, měděnka srdíčková. Měděnka dostala jméno, protože měla nějaký měděný kožíšek. Nikdy nezapomenu, jak jsme čekali na kastraci, srovnávali ji. Ona měla totiž v nepořádku i dělohu a tak dále a stalo se, že jsme tu kastraci museli odložit, protože ta krevní zkouška těsně ten den, kdy měla být kastrována, tak jsme ještě opakovali krevní zkoušku, ale nebyla úplně nejuspokojivější, takže jsme ještě čekali a tak dále. No, bylo to velký. Takže máme tady krásnou, nádhernou a úžasnou krasavici měděnku srdíčkovou, která vás velmi zdraví. A mějte se krásně a my se zase ozveme s novinkami. Naschledanou.